A provedu vás jedním. Začneme ve hře Shake and Fidget. Dneska k tomu došel jsem si double houby, takže bude takový menší protáčení. Doufám, že nám padne epic. Ty hole. Přál bych si tak školačnou hůlku, ale to stálo jenom jednu, takže to s tím moc nepočítám. Tady napíšu pozdrav. Pardon, že to dám takhle v noci, ale jinak jsem čas neměl. Jak jsem čas neměl a tady si protočíme hospodu a teda hospodu ne, zbrojírnu a čaroobchod. Jinak, s kterým budu točit Minecraft, se jmenuje General Hever. Generala Hevera můžete na naš odebírat, jmenujeme se Rambo Strike a General Hever. A nyní se vrhneme na protáčení. Takže budeme nejdřív jeden hráč chtěl zveřejnit, tak napíšu chce někdo zveřejnit. Tady jeden psal, že chce zveřejnit, tak ho zveřejníme v našem videu. Jmenuje se Oxygen. Teď se mi to načte, ano, že jsme Max 123. Tady se k ní můžete stopnout, ale podle mě je to zbytečný. A zase mě dopíše do cechu. Pardon, to jsem napsal blbě. Divný, mě to nějak nechce dát velký. Jo, já už mám vlastně zaplý velkého písmena. Tak, jdeme protáčet. Vezmeme se do čaroobchodu a tady dáme 3 houby. Uvidíme, jestli něco padne, takže jedna houba. A padl mi Elik na šestí, tak ten si beru, protože teď se mi náramně hodí, protože ho nemám. Okřídlené kupovat nebudu. To se mi zdá, že jsou zbytečný, protože to vypadá jako za normální epic. To se mi zdá, že je to moc raj. Já mu teda napíšu, jak se jmenuje naše odebíratelská stránka. Dáme si postavu a jdeme na podač, takže elíky kupat nebudu, ubíráme to hodně prachu, takže já kupat to nebudem. Tady si zrušíme na obratnost, tak zruš se, tady dám sem naštěstí. A vidíte, pak si zkusím ještě dát věžičku a zkusím nové zboží. Už jsem do toho dal 3 houby, takže jestli nepadlo, tak zkusíme dát 3 houby sem, co nám padne, jestli padne nějaký epic, ale rozhodně nechci epic naštěstí, protože ten je úplně na hovno. A navíc to by každý nechtěl, protože epic naštěstí to není možné. Kdyby padnul, tak možná koupím na mága, ale musel být za goldy, jinak on prostě neberu.
Taky dáme 3 houby. 1, 2. Vím, že žádnej epic nám nepadl. A zkusíme tady zase dát 3. Uvidíme, jestli nám něco padne. Už by mohlo něco padnout, to jsme tam do toho, do každého dali 5 hub. Takže by tam prakticky mělo něco padnout. Podle mě tady by už mělo něco padnout, protože zbrojerna. Tu budu protačit asi nejvíc. Jo, tak to jsou 3 houby. Jdeme se zpátky do obchodu. Pardon. Zase nám rozličíme 3 houby. 1, pardon. 2. Zatím se vám nepodařil žádný epic. 2, 3. Uvidíme, jestli to není. Tam zase do zbrojiny. Zase 3 houby. Pročíme. Nechci přijít o žádný epic. To nebudu kupovat. Nové zboží. Zase 3 houby do toho dáme. To byla druhá. Dáme 3. To je dáme. Okolo 2. 1. 2. Teď budeme zkoušet. Teď budeme hlavně na spodu, protože chci vytočit nějakou pěknou zbraň. Asi dáme asi tak pár houbiček a jsme vytočili nějaký epic. Zatím nepadl ani v jednom obchodě žádný. Padl nám epic. Tak ten si koupíme. Ovšem, já nemám na to zlaťáky, ale ten se koupí. Co můžu říct, že ten se koupí určitě. Takže musím tady nechat 15 houbiček, takže si tady ještě protočím. 5, 20. A tady nějaký epic nepadne. Tak, za chvilku jsem full epic, takže je to v pořádku. A zase mi někdo píše na tom. Odkaz pak budete mít pod videem, už jsem napíšu v popisku videa. To je ten, co mi hodně líbí, ten epic, takže si ho koupíme, ale teď nevím, jestli si mám prodat tohle a budu mít tak okolo 500 700, a ještě mi bude chybět 100 000. A tady už sám dokončí hospoda za chvilku. 5, 4, 2, 1. Mám v plánu dneska dát nějaký houby do věže. Zkusím jednou bez bose a uvidíme. Teď bych měl pardon, teď mi tady něco zase objevilo. Ještě bych potřeboval 40 000. To se koukneme, jestli to není nějaký quest za 3 minutky. Nebo za 4, to je jedno. Uvidíme. Dobře. Televizor. Ale nějak mi to nechce vyhazovat videjka, takže nevím to s tím, oni mají, ale chybu můžu mít já. V tom, vám to nevím, jestli půjde, ne, ale myslím, že vám to půjde určitě. Tady, no, tady máme jenom poznámku od toho Uško.
Já se kouknu na podzemku. Tady já už tu dneska byl na tomhle, ubral jsem mu docela dost, okolo, teď nechci přehánět, 16%, docela dost, chtěl jsem říct 15, ale vojenů víc, tak zkusíme si věžičku, bez toho epiku, jestli se pokusíme, no minule jsem to skoro dal, takže by to mohlo jít. No tak, magickou mám ubral dost. Výborně. A teď, pojď. A to se nedá. Vážně diváci, tak to se nedá, protože když ubere do nějakou Lingurda, musí ubrat pod 10 mega, pak už to je jistý, že jí dám. Sice minulý bylo okolo 3, ale to se nějak nešlo dát, protože ona mi nasadila samý kritiky. A tady se koukám, jestli je to dobrý, je. Tak si tady dáme ještě 4 houbičky, takhle do čaroobchodu. Takhle si to protočíme. Jestli tady něco není, co by se nám mohlo hodit. Vypadá to, že asi nic. Možná to mi to trochu seklo, ale dobrý. Uvidíme. A teď nevím, jestli tam byl epic nebo ne, ale myslím si, že ne. Je tady nějaký epic? Ne, není, takže musíme zase znova. Za kolik minut budeme mít hospodu a můžeme si koupit ten epic. Toto je prostě dobrý epic. Tím, co padne, tak říkám, že toto je dobrý epic jako na rukavice, když jste od levelu 15. Tato můžete dostat od levelu 15, ale není to takto. Víte, že já toho tady mám málo, takže na málo statů. Mám tu i na všechno a to bych chtěl změnit, ale myslím, že houby mi na to nevídou, takže budu muset asi jít do minima. Nevím sice, jestli budu mít štěstí. Tak to ještě zaokrouhlíme. A prsten. Ovšem ten potřeba nebudem. Protože to je ty prsteny. Co? Tak to je ten. A za goldy, yes. Tak nemuseli jsme se mu to zarovnávat, prostě to je ten epic si koupíme, vidím, že tady je to jenom o 4 za 2 mega, ale to se přelínem, zkusíme, co má ten magický marže, jsme to ještě tak prodali. Omlouvám se, že nemám goldy, protože já je musel narvat do těchto postav a jsem si mohli sundat aspoň jednu věžičku, ale myslím, že ji nesundáme, to je 260. A tady mi chybí rukavičky, tak to budu muset ještě doladit v dalším díle. Ale to už nebude epic event, já bych si rád koupil tu hlavu ještě dneska, takže myslím, že houby na to mám, tak koupíme si, nejdřív si dáme hospůdku. Jsme si viděli na ten druhý epic pěkně. Za nejvíc goldů beru vždycky. A teď tu zrovna nic není. Epic, výborně. Tak to je to. To je výborné. Epic v hospodě. To vám řeknu. Epic v hospodě. To je neuvěřitelné. Epic v hospodě. A to takový dobrý, výborně. Vážení diváci, já jsem tak rád. Já fakt. Mám řeknu, že to je ten epic. Ten se jen tak nevidí, protože ten epic je vynikající. Tak to přijmem. Ale nerad bych o něj přišel, takže je dám zrušit. Protože já to dneska aktualizuju. Už jsem nějakou jistotu, že ten epic určitě dostanu. Ten. Vlastně budu asi v
kolik to tam má? 329 a tam na kolik, to si nespomenu. 29 a tady mám, jo, to je ten si vemu. Takže dáme se tady do spodku poštu. Řeknu vám, že je to výborné. Takhle jsem nedoufal, že bude tak úspěšný. Pardon, já mu tady jenom napíšu, jak se jmenuje můj kanál. Heaven, s tím budu točit videa. Zítra ještě myslím, že to videjko vyjde. V pondělí jste si mohli všimnout, že to točím v neděli. Dáme si jen tak arénku náhodou. Uvidíme, jestli ho dáme nebo ne. Máme koupit ten... Ne, my jsme si nekoupili ten nový Epic, musíme si ho koupit. No já teď nevím, nedali jsme ho, škoda. Taky na sílu to jsou pro ty provara nejhorší. A teď nevím, jestli mi to na to přesně vyjde, já si nejsem úplně jistý teď. Jo, vyjde mi to určitě. Tak se koupíme. Počem, že to video bude asi po 20 minutový 30. Hlavně dneska budu potřebovat hodně goldu, protože mám tady jeden moc dobrý epic a mám už jen 12 hub, takže tady a ty už máme štěstí na 50%, výborně. Uvidíme, když si nasadíme tato, jak budeme mít hodně velký štěstí. Tak nepadla žádná zbraň, ale to není zas tak velká hrůza. A neprodlíte ta benále, nevím co s ní je. Jenom je to... Jenom jsem se musel koukat na 3 hodiny video. A musel jsem zajít na YouTube, si tam něco vyřídit na kanálu, ale to se nepatří. Takže musíme na podzemko. Zkusíme. Já počkám ještě 40 sekund. Ovocné bompery. No, to si pamatuju ze včerejška. Tak tady si něco napíšeme. Pardon, co jsem chtěl. Já jsem tady na postavu napíšu můj kanál Rambo Strike a generál Haver. A už se nám to udělalo, tak uvidíme, jestli ten epic tam určitě bude. Já v této moc nevěřím, protože já vždycky tam nějak to překlikne nebo tuší, ale to já nedávám. To je poprvé, ano, a je to epic. Musíme všechno plus 3, tak to se nám moc hodí. Za chvilku máme výdrž 2 500 000, takže je to výborné. Říkám, že takový úspěch jsem nečekal v tom videu, to sám musím přiznat. Já mám že padnou taky jeden epic, ale že padne tolik epiků, to jsem fakt nevěděl. Ne, jestli mi tam to půjde. Jak půjde. A tam už neměl. A teď si dáme čaroobchod. A tohle si ještě vydělám zlaťáky, no tohle má to všechno plus 20, to se mi moc bude hodit.
tam se zase od spodu, dáme si za nejvíc goldů. A tady skoro, no tady, a to je mno, goldy se vždycky hodí. Tak zkusíme ještě si dát jednou věžičku, no, dvakrát, jenom věžičku a pak jednou normální podzemí a pak už toto video budu muset ukončit, ale možná bude pokračování. Aha, já mám zaplněný inventář, tak budu muset něco prodat. Vidím, že se mi to tady nezobrazuje. Pošta. To mi píše poštu. A někdo mě zve do cechu, se kouknem aspoň na nějaký cech. Ovšem, zveřejním tohoto hráče, který mi to poslal, je to asi vůdce cechu. Já to nevím, já v tom cechu nebyl, takže pardon. Tak to určitě není vůdce cechu, to bych řekl, že je to tak důstojník, protože já bych na tím nikdy nešel. Koho pozvali? Kdo si pozvali? No je to fakt jejich vůdce, to není možné. No fakt je to jejich vůdce, ale to se mi to nějaký divný, že by 22 byla jejich vůdce. To bych dal spíš vůdce toho Baltazara. Což je taky můj účet, ale to se nepatří, to si ukážu v dalším díle všechny moje účty, na kterých hraju, nebo jsem tam přestal hrát. Kdo by chtěl, tak mu prodám nějakou postavičku, nebo kolik nám je to teď, myslím, že to nedá, protože já mu vždycky uberu tak okolo 4 no teď jsem mu ubral 8, ale uvidíme, jak to bude proti Belzebosovi. Já bych řekl, že nemám, že budu útočit jako první. A já to nemám, takže asi nebudu útočit jako první, čili asi toto video trochu bude, no, že nebudu útočit, no, jako první, asi bude útočit první on, ano, útočí první on, můžete vidět, a já mu dal kritik, tak to je dobré, ovšem on mi ubírá dost, a já mám menší inteligenci, myslím, a ne? Mám většího, okolo 4000. Víte, kdybych otočil jako první, tak bychom ho možná dali. Můžeme to zkusit, ta houbičku. Nedali jsme. Zkusíme to zhrnout. Zkusíme do 7. Co rychle jsme udělali. Zkusíme do 7. A tak tež ne. A 7, ale to už se koukám. Dám se. Pojďme, to jsme nechali. To už je dost z tohoto videa. Jestli se vám toto video líbilo, tak zanechte like, pokud možno odběr, a já se vám pro tento díl loučím a ahoj.